video je teda speciálně pro tebe. Nevěděla jsem, co natočit, ale napadl mě takový malý příběh. Doufám, že se ti bude líbit. Můžeme jít na to? Co jsi tady zpíváš? Já jsem ti řekla, že už máš jít do koupelny se umývat, Juli. Niky, já nejsem Nikča, jsem Bíba. Jo, promiň. Je hrozná. Prej, že jsem hrozná, to spíš ona. Rozkazuje mi a není moje máma, jen kamarádka Bíba. Radši už jdu do té koupelny. Kvíno, co děláš? Já nejsem Kvína. Jo, vlastně jsem. Tak stůj, prosím tě. Kvína. No nic. Tohle byl konec. Ahoj.